Císař Karel, milovník spravedlnosti a míru, protože velmi často osobně předsedal soudům, pohnut voláním podaných zostřil prudkost svého hněvu proti zlodějům a lupičům a zvláště proti těm, kteří takové zločince chránili a podporovali. A projížděje Českým královstvím mnohokráte pevnosti takových zločinců dobil, spálil ohněm a do základů rozbořil, píše Beneš Krabice z Vajtmile ve své kronice Pražského kostela. Karel IV. Dosedl na český a říšský trůn jako zralý, zkušený 30-letý muž, na svou dobu pozoruhodně vzdělaný. Kromě latiny ovládal němčinu, francouzštinu a italštinu. Po svém návratu do vlasti se znovu naučil i česky. Latina jako kulturní jazyk mu byla velmi blízká. Napsal v ní svůj vlastní životopis, nazvaný později Vita Karolí, tedy Život Karlův, i slavnou svatováclavskou legendu. Karel také všemožně podporoval nejrůznější kulturní aktivity. Činil tak proto, že kulturní úroveň dvora, hlavního města i celé země považoval za atribut dobré vlády. Na rozdíl od krále Jana vytvořil Karel jasnou a pevnou politicko-mocenskou koncepci, která navazovala na oba dědy i otce, jejichž chyb se ovšem hodlal vyvarovat. Karlova politika byla pragmatičtější a cílevědomější. Jejím hlavním smyslem bylo posílení pozic lucemburské dynastie, jejíž hlavní mocenskou oporu mělo jednoznačně tvořit České království a pro něž hodlal získat natrvalo římskou korunu. Na sklonku léta 1346 však stál v říši jako vzdorokrál ve stínu dosud mocného Ludvíka IV. Bavora. Po bitvě u Kresčaku nejprve pohřbil v Lucemburku svého otce a s podporou prastrýce Baldvina, trevírského arcibiskupa a kurfiřta se nechal v Bonu korunovat římským králem, protože tradiční korunovační místo Cáchy ho odmítli. Pak prošel v přestrojení územím ovládaným Ludvíkem Bavorem a zamířil do Tyrol, aby se je bez úspěchu pokusil zachránit. Po návratu do Čech byl 2. září 1347 spolu s Blankou korunován arcibiskupem Arnoštem z Pardubic českým králem. Pro tento obřad dal zhotovit korunu jako dar zemskému patronovi svatému Václavovi, na jehož hlavě měla trvale spočívat. Tvar koruny v době zhotovení již archaický v sobě zahrnoval i symbolickou vazbu na přemyslovské vládce. Nová koruna byla náročným zlatnickým výtvorem s množstvím cenných drahokamů. Velkou pozornost Karel věnoval i korunovačním obřadům, s nimiž měl bohaté osobní zkušenosti. Za svůj život byl korunován celkem 6krát. Jeho cit pro ceremoniál našel později odraz i ve vybudování takzvané královské cesty. Její součástí je i staroměstská mostecká věž se složitou ikonografií výzdoby, která se nesoustředila pouze na symboly vlády, včetně erbů a postav panovníků, ale dala je do spojení s kosmologickým a astrologickým viděním doby. Jistou obdobu takovéto slavnostní cesty můžeme najít i v císařově oblíbeném Norimberku.
Motiv českého lva se tu objevuje na erbech i korouhvích. Karel se ale nespokojil jen se svatovítskou korunovací. Brzy následovaly zásadní kroky vedoucí k posílení království. Jeho povznesení měl sloužit soubor státoprávních listin, vydaných 7. dubna 1348. Řada z nich potvrzovala starší ustanovení, třeba Zlatou bulu sicilskou a podobně. Další dvě listiny se týkaly celistvosti českého království. Jedna z nich stanovila například lenní příslušnost Moravy, biskupství Olomouckého a knížectví Opavského k české koruně. V roce 1349 pak Karel udělil markrabství moravské svému bratrovi Janu Jindřichovi, který mu byl po celá léta věrnou oporou. Jindřich se přes kompromitující pomluvu Markéty Maultaš, zvané Piskatá, ještě třikrát oženil a měl dokonce 6 legitimních dětí. Divoké nařčení z impotence zřejmě patřilo do řádu intrik Ludvíka Bavora proti Lucemburku. Jiná z Karlových listin přivtělovala slezská knížectví z Hořelecko a Budyšínsko k české koruně. Pojmy poprvé užité králem Janem byly nyní uplatněny s plnou vahou právní mluvy a měly vyjadřovat neměnosti nového územního celku pod vládou českého krále. Česká koruna se stává vyjádřením pro podobu státu za Karla IV. Ještě přímo vázaného na osobu panovníka. Českým lénem bylo i Lucembursko, které dle přání krále Jana zůstalo v rukou jeho nejmladšího syna Václava a Karel IV. Je povýšil na vévodství. V souboru listin vydaných 7. dubna 1348 zaujímá zvláštní postavení zakládací listina Pražské univerzity, nejstarší ve střední Evropě. I když Karel založil později ještě několik univerzit, Pražské univerzitě se choval jako vládce země, to jest zabezpečil ji i hmotně. V roce 1366 založil Karel IV. I první kolej Karolínům, které věnoval sbírku 114 knih. Vzorem pro Pražskou univerzitu měly být vysoké školy v Paříži a v Boloni. Pražská univerzita byla úplnou, kompletní univerzitou, to znamená, že se skládala ze 4 fakult. Artistické, lékařské, právnické a nejvýše postavené teologické fakulty. Zprvu zde působili pochopitelně mistři cizího původu, ale brzy k ním přibyli i čeští profesoři, kteří spolu s absolventy univerzity vytvořili základ inteligence, která se uplatňovala nejen v církevních a dvorských službách, nýbrž pronikala také do městských úřadů a škol. Spolu se sílící vzdělaností rostl i počet titulů česky psané literatury, k jejímž vrcholům náleží například veršovaná legenda o svaté Kateřině, některé lyrické skladby, ale i poezie žákovská a satirická. Z podnětu Karla IV. Vznikl také první kompletní překlad Bible do češtiny. V příznivém ovzduší panovnického dvora se zrodil odborný latinsko-český slovník, takzvaný Claretův glosář. To jen dokládá, že Karel IV. Považoval češtinu za kulturní jazyk plně srovnatelný s latinou i němčinou. K jaru roku 1348 se váže ještě jeden důležitý Karlův čin. Založení nového města Pražského, které mělo půlkruhovitě obklopit stávající obchodně řemeslnické centrum Staré město. V
bylo vybudováno na složitém půdorysu se soustavou náměstí, bran, kostelů a klášterů s rozsáhlými zahradami. K této aktivitě je třeba ještě připočíst projekt Hladové zdi, opevnění Nového Města a Vyšehradu a také vybudování nového kamenného mostu přes Vltavu. Karel vytvářel hlavní město České koruny a protože říše stále hlavní město neměla, tedy i důstojné centrum Svaté říše římské. Situaci Karlovi už předtím ulehčila náhlá smrt císaře Ludvíka Bavora. V létě 1348 náhle zemřela Blanka z Valois a Karel se záhy stal manželem údajně krásné Anny Falcké. Svatba byla krokem ke zblížení s bavorskými vévody. Karlův diplomatický úspěch završila opakovaná korunovace římským králem, tentokrát v tradičních cáchách. Historické korunovační klenoty byly později vždy o Velikonocích vystavovány v Praze v kapli Božího těla. Anna Falcká přinesla Karlovi také naději na získání části tzv. Horní Falce, později nazývané Nové Čechy. Karel tak ovládl důležitý prostor mezi Českým lesem a Norimberkem, kudy procházela pro nás významná zlatá stezka, zabezpečená systémem hradů a pevností. Hlavním městem českých držav se stal Sulzbach a reprezentativním sídlem českého krále nově přestavěný hrad v Laufu, kde můžeme dodnes spatřit nad vstupním portálem plastiku svatého Václava. Hradní sál zdobí více než 100 erbů spjatých s Českým královstvím a jeho šlechtou. K České horní falci byl připojen i Tachov s okolními vesnicemi. Karel se také pečlivě připravoval na takzvanou římskou jízdu. Jejím cílem byla už od dob Karla Velikého císařská korunovace s rukou papeže, která představovala i faktické uplatnění práv římského císaře na Apeninském poloostrově. Někteří raní italští humanisté viděli dokonce v Karlovi možného sjednotitele Itálie a obnovitele její starověké slávy. Byl to jak římský tribun Cola di Rienzo, který jako vyhnanec a posléze papežský vězeň pobýval v Čechách, tak především slavný básník Francesco Petrarca, který si s Karlem vyměnil několik dopisů a ovlivnil jeho dlouholetého kancléře Jana ze Středy. Karel sám si však nedělal žádné iluze, že by mohl uklidnit rozhárané italské poměry. Římská jízda byla Karlovi nezbytným prostředkem k získání císařské hodnosti, jejíž ocenění právem očekával především za Alpami. Nový papež Innocent VI. Nebyl Karlovým rozhodnutím vyjet do Itálie nijak nadšen, ale nakonec přece jen souhlasil. Karel se vypravil v den svatého Václava roku 1354 ze Sulzbachu na dalekou cestu. V Mantově se setkal s Petrarkou a 4. ledna 1355 se v Miláně nechal korunovat železnou korunou lombardskou. Pro Čechy si z Pávie vyprosil ostatky svatého Víta, které později slavnostně uložil v pražské katedrále.
Pak se zastavil v Pize, kde se k němu přidala další část výpravy, včetně Karlovy mladičké choti Anny Svídnické, která se po smrti Anny Falcké stala už jeho třetí manželkou. Těsně před velikonočními svátky roku 1355 stanuli před branami Říma. Karel vstoupil do města v přestrojení za poutníka na Velký pátek, aby si prohlédl zdejší památky a přitom neporušil slib daný papeži, že zde stráví pouze jeden den. Slavnostní vjezd se uskutečnil až na Boží hod velikonoční, kdy byl Karel papežským legátem korunován v chrámu svatého Petra. Na zpáteční cestě zažil císařský pár nepokoje v Pize a jen stěží unikl z hořícího domu. Povstání Karel příští den potlačil a jeho organizátory tvrdě potrestal. Těžko pak lze brát vážně Petrarkova slova, že se Itálie zmocnil bez námahy a bez krve. Karla se sotva mohl dotknout i básníků v povzdech: ty, vládce říše, netoužíš po ničem, leč po Čechách. Jistým završením římské jízdy, ale i výsledkem Karlovy opatrné diplomacie bylo prosazení říšského zákoníku, takzvané Zlaté buly. Jednotlivé články byly projednávány postupně na sněmech v Norimberku a v Metách. Konečné znění představovalo kompromis mezi císařem a říšskými knížaty. Pro české království byly nejzávažnější kapitoly, v nichž se proklamovala svébytná práva království. Právo volby panovníka v případě vymření dynastie, právo, které jiným světským kurfiřtům chybělo, stejně jako právo odbývat veškeré soudní záležitosti pouze v rámci království, to jest zákaz být povoláván nebo se odvolávat k soudu mimo hranice. Událostmi let 1355 a 1356 se uzavírá první etapa Karlovy vlády. Karel IV. Vytvořil země koruny české a dosáhl císařské hodnosti. Docílil tím nejen posílení českého království, ale i posílení celé lucemburské dynastie.